Naším dalším hostem je Jitka Poledňáková. Jitka Poledňáková, kterou jsme rádi pozvali taky proto, že v březnu se bude slavit 60 let výročí narozenin Jiřího Schellingera, mého oblíbeného zpěváka, a paní Jitka Poledňáková byla jeho poslední druhou ženou. Vy jste se nějak rozvedli těsně předtím, než Jiří zemřel, že jo? Rok a půl. A druhá věc je pro ty mladší, oni asi nevědí. Jiří Schellinger, do dneška ho slyšej, Dům holubí, to se hraje pořád, to nad tím žasnu, že jo? To hraje u rádia pořád. A jiný. No, to se hraje pořád, ale na druhou stranu on zemřel tragicky vlastně, když v Bratislavě skákal z mostu do Dunaje, že jo? A co to bylo? To byla nějaká opilecká zábava, nebo zjistilo se to? Já jenom musím upřesnit, že my jsme se rozvedli, ale pak to začalo teprve být dobrý, jako. Po tom rozvodu. Protože já nejsem... To řeknu doma, to může být zajímavé. To je pak skvělý. A no, bohužel, tady máme fotku ze svatby. No. Takhle nám to přerušilo, když to začalo být dobrý. Já vím, tak... ale bylo to tak, že to byla nějaká to taková prostě... po večírku nějaká... Ne, hrál tam, něco tam natáčel v televizi. No. A potom zřejmě šel do hotelu po nějakých dvou deckách, třech vína. Mhm. A tam prostě byla taková muzikantská lejduška jakási, jo, proslulá, která zřejmě dělala v té televizi taky nějakou mikrofonistku nebo co, a ta číhala, že jo. Jako... No a s jakýmsi dunajským skokanem tam popíjeli vedle u stolu a pak... Přijete dunajským skokanem? To byl známý ze slovna v tu dunajský skokan chlapík. Jako který často skákal do Dunaje. Který často skákal, no a ten ho vyzval pak jako, aby si skočil. No a Jiří skočil? Jiří skočil. My jsme se totiž trošku potkávali s Jiřím na Letný, odkud já pocházím, a tak on byl tehdy hvězda, já byl neznámý letenák. A tak jsme se vždycky tak jako kolegiálně pozdravili jako ty letenáci, ale pro mě to byl tehdy šok, a nejen pro mě, že jo, pro celou posluchačskou obec, ale i pro lidi. Tohle byla poslední deska? Ne, to je deska, kterou mu nahráli po smrti. Heavy metal. Aha. To bylo už po jeho smrti, myslím, 94, vlastně Aleš Brychta. Aha. A spol mu jakoby vzdali hold, takové, že to jsou jeho věci, které mu udělali desku. Ale tak vy jste v té době byla vlastně sice rozvedená, ale bývalá manželka, s kterou žil. No, tady máte řidičák jeho? To je Jirky, no. To jste hodná, že jste nám ho sem přinesla. Všechno mám. Kapesček mám z první třídy. Z první třídy? No tak ona to byla asi velmi těžká rána i pro celý okolí Jiřího, myslím, rodiny, no, a podobně, jako, že jo? Bych řekla, že všichni kolem něj dostali pecku teda pořádnou, no. A maminku byl... někde chytli na hřbitově, ta se dala k jeho vistům, babička umřela. Moje rodina hotová, že jo, všichni jsme byli takový tím to... poznamenaný. A čím si to, no tak myslíte, že to bylo jenom taková nešťastná náhoda? Nebo oni měli takové jako nějaký, takové jako řeholní bratři si říkali. Aha. Brácha tam byl můj, jeho, a myslím, že ten skok jako plánovali spíš v Praze z Karlova mostu. Já jsem jednou je stáhla už z toho Karlova mostu ze zábrany. Ale to dělali, když něco vypili, tak to bylo... Ne, oni to měli nějaký v programu svým a takhle. Já mám pocit, že to, ta Bratislava byla jako generální zkouška. A ono odnes prout, ale nebo co, že jo? On v podstatě, co vím o té holky, co tam byla, já jsem pak jí pozvala do Prahy, tak celou noc jsme hovořili, tak on v podstatě nevyplaval. Aha, on se nevynořil. A někdo říkal, že snad se o tu hladinu zlomil vás. Aha. Protože ten Dunaj, to není Vltava. Že? No a teďka bude mít teda, vlastně bude nějaký ale koncert u příležitosti 60. Který a 30 let od té události. 30 let od té události, to je krásný. Nemusíte na mě soucitně, já už jsem to překonala. Ne, já na vás nejdu soucitně, já musím taky trošku soucitně učit sebe. Já jsem si říkala, že on třeba, když by tohle věděl, tak by byl rád. A kde byste se vůbec poznali? My jsme se poznali dobře na míst drahý Letný ve Fuldovi.
Aha. Já jsem tam dělala na víkendy takovou brigádu, já jsem měla v krátkém filmu a víkendy ano. jsem se střihla ve Fuldově, mi milovaném rejdiště z dětství. Ano. A tam jsem, mě zase někdo... To byl Fuldově, protože někdo jde třeba o rok mladší, by nemusel vědět o CD. To je výstaviště, ano. To byl Park kultury a oddechu Julia Fučíka. A my pro nás Fulda. Ano. A oni tam hráli, kluci, na velký scéně a já jsem měla na malý scéně představení Máme rádi zvířata. Tam Aha. jsme děsili děti naším představením. Ano. Jo? A pokáleli je vždycky ty ptáci, co jsme vozili ze zoologický. Ale tak. No a někdo mi řekl, pojď na toho Schellingera, protože on nespívá jen ženy, ženy. Aha. A já jsem říkala, kecáte, já na to nejdu. Můj milovaný Jan Rýžek píše v melodii, že ne. Že ne. To je samá pionýrka. No a nakonec jsem šla mm-hmm. a jak jsem byla i z toho krátkého filmu spoutaná, jo, tím tam nás dusili pěkně, tam třeba Ladovy obrázky nesměly mít kříž na kostelíčku. No to, pozor, kříže se vyndávaly no. z fotografií kostelů. Tak to se řezalo tam těsně prostě pod křížem. A nebo tam dali jemně srpa kladivo na vrchol toho kostela. Ano, a nebo napsali... Ale citlivě, aby to neponíčil. Že ten kostel stejně už je odsvěcený. A nebo je odsvěcený, ano. No. Kříž už. Ano, no a takže vy jste na to šla no, takhle. No a tak jsem šla a to bylo venku, že jo, čili ano. tam on si víc dovolil zřejmě. Aha. A teď jsem koukala, jak tam píchá tě mikrof, tam pionýrky, že jo, kluci vlasatý sabát. A píchal mikrofonem, jo, celý, on snad 2 kila schodil za koncert, jo, mokrý jako to. Jo, jo. A tak jsem si říkala, no tak to je zajímavý chlapec. To je velký odvah. Dobře, no, tak vy jste si řekla, to je zajímavé, ale jak došlo k tomu, že on si řekl, to je zajímavá. No on si neřekl nic, až já jsem byla dost otrsaná z Barandova i z Kraťasu, oprdla takzvaně. Oprdla tak je asi dobrý výraz. Oprskla, tak jsem šla taky k pódiu, kde on chudák kapal z něj pot a říkala jsem mu, pane, nemohl byste mi taky dát fotku? A on říkal, jo, a já jsem říkala, chci ale barevnou. Tehdy. A jedna pionírka si tam držela černou bílou. A už koukala, jo, a číhala. A on říkal, já vám pro ní dojdu. A dal mi barevnou, podepsal. A ta pionýrka na mě vypásla jazyk. No dobře, no. Ale jak to bylo dál? No, a on říká... Jste radovala se z té fotky, tak až se zapomněla na to. Já jsem se neradovala z ničeho, mě to bylo celkem jedno. No. Já jsem jí utrhla, tu pionýrku, a to bylo... O to vám tak. Šlo. A ta šla i s šátkem no. do kytek. A on pak se takhle naklonil a říkal mi, vy máte čas? A já jsem říkala, mám do 3 hodin pak mám na malý scéně. Vystoupení. Mám rádi zvířata, že jo? Ano. A on říkal, a já nemám ale bohužel volný byt. Říkal rovno. Tak jsem říkal, takhle oni to dělají, tyhle rockery. Že máte čas, já nemám ale byt. On řekl, nemám byt. No já vím, já se překládám ještě jednou, abych tomu uvěřil. No. Máte čas, mám, ale nemám byt. Nemám byt, takhle se to dělalo. Abych řekl, já mám hypotéku. To nebylo. V té době nebyla, to byla novomanželská. Ano. No a já jsem říkala, to nevadí, já jdu pro auto, jo. A říkala jsem, počkej ty blbečku, já ti ukážu. A jedu. No je vidět, jak jste mu ukázala. Jedu ve svým 850 Fiat, jo. Hele, a on tou kytarou, jak pádlem, hnal se k tomu autu, rozrážel ty pionýrky. A když jsem byla u něj, tak jsem dala jedničku a odjel jsem. Jo, takhle vy jste byla tahleta, takhle jo? Takhle jsem byla. Jo, takhle. A koukala jste do zrcátka, jo? Takhle jsem koukala, říkám, ani vidět už tě nechci, ty blbečku, no. Jo, a odjela jsem. Ale máme tady potom tohle, že? Už tě nechci ani vidět, blbečku. Ano. A tohle to byl jeho diář? To byl takovýhle, měli... Hvězdy diáře, no. No to je ale krásný. To je zrovna Steve, tam měl TKM Bratislava. Tady to je, tak to je úplný unikát. No. A je to 12. dubna 1981. Dva dny tam nahrávali písničku. Tak tady to je napsaný. To bylo to klíčový datum. To bylo to klíčový datum. Ale tak na druhou stranu zpívá pořád. No pak se nic nedělo dlouho, že jo, spoustu let. No. A já žiju třeba do roku 2008, jsem žila v domění, když jsem byla na hřbitově zase, tam jedna suchá větvička, jo, vosk, plesnivina taková všude a taková fotka přilepená, že nečitelná, tak jsem si říkala, no to ne, teda. Tak jsem sedla a napsala jsem knížku. Hele, a tady máte celou výbavu, aha. No, no to tak... nemám celou zdaleka, fajfčičku. Ano, on kouřil fajfku, Jiří? Pero, pode.
spisoval. Na autogramy, jo? Holicí strojek. Holicí strojek. Tam jsou fousy ještě. Hele, jo, vy to zachováváte jako v muzeálním stavu, bez doteku, jaksi, bez zásahu. Já to mám v krabici hozený. Já vím, ale jako neodvíráte to, nepoužíváte to, nic se s tím ne... Jo, a pak tady mám už něco, co neodvírám, ale kvůli vám to otevřu. A co to je? Jsem 30 let to neodevřela. A co to je? Protože to je košile, kterou hodil do špíny, když šel do Bratislavy. A já jsem si ji dala hezky do igelitu. A ona pořád po něm voní. A vy jste ji tam od té doby? Já jsem ji neodevřela, až teď jsem ji luftovala, než jsem šla sem. Jsem říkala, ta už pač byla bílá. Chcete ji vidět? No. Voní po něm v podstatě. Voní po Jiří voní pořád? Po je žlutá už. To je krásný. Už je žlutá, no. Trošku žlutá. Zažloutla. No. Tak já mám takových košil hodně. A... Nemá k ním nikdo takovouhle úctu, ale není taky divu. No nemá k ním nikdo přístup, jen já. A čili ta je zachovaná úplně jaksi v muzeálním stavu dokonale. To je původní igelity. Ano. A ještě mám plagáty. Aha, to jsou tyhle z té doby. Tyhle dobrý plagáty, jako taky jsem ale neuchovala, já nejsem moc uchovatel. Aha, počkejte, já vám to pomačkanej. Já vám to pomůžu. Tohle je dobrý plagát, bych řekla. Jo, to, už to jsou originál plagáty. Mokousali myši někde na chalupě. Aha. To je ze Smoky v Polsku. Se Smoky. Smoky má je podepsaný. Tady. Jo, jo, a oni dělali před kapelu nebo co? Oni dělali předskokany. Předskokany. Uhum. A to druhý, to je Jiří Schellinger. A tohle je od, právě z toho zemětřesení, co ten Aleš Brychta dal dohromady. Tak to tupu, takhle dělali ještě. Takovýhle plagát hezný. Ukážeme taky. Vybrali pěknou fotku. Tak kolikátýho března to bude to výročí? To je den po jeho narozeninách 7. vlastně Milan tu desku odhalu, já pak bude... Milan to je bratr. A pak bude koncert, kde snad bude koláž a střihavka. A kde bude ten koncert? Ten bude v Retro Music Hall na francouzský. Retro Music Hall. Jitka Poledňáková. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Jsou paličky Jiřího Schellingera? Jedna. Já aha. Jsem, víte aha. Proč? Protože vy máte takový hodně dlouhý rukávy u saka, jako ne, měl on, a takový ruce ne, ostýchavý. Aha. Ostýchavý ruce. Tak to má a tady máte, že je to pravda. Tak to je krásné, já z toho mám. Děkuji. To je vaše taky k tomu. Děkujeme.